Nazdárek! S Phineasem a Ferbem se den co den nemožné stává možným. A vy to dokážete taky tak. Vytvořte si vlastní řetězovou reakci a ukažte nám, jak jste tvořiví. Třeba jako Janik. Ten do své řetězové reakce začlenil běžné věci i postavy z Phinease a Ferba. Wow. A jdeme na to. Janik z malého stolku a několika knih vytvořil schodiště. Po schodišti se spustí tahle spirála a dopadne na tuhle houpačku, kde už čekají Phineas a Ferb, aby rozhýbali Perryho. Ten se pak bude kutálet na biliárové kouli a cestou srazí několik cihel. Poslední spadne na vypínač a rozzáří Candy. Nakonec se koule dokutálí k Dutošvarcovi, který sedí na metru, který se svine a uvrhne ho do pastí. Připraveni? Tak jdeme na to! Výborně, Janiku. A teď je řada na vás. Bavte se s vlastní řetězovou reakcí podle Phinease a Ferba.